Je to opravdová nádhera a atmosféra Vánoc. V Hladíkově síni Kolovratského zámku začala jako každý rok i letos výstava betlémů. Máme tady přes 70 betlémů, jsou tu betlémy perníkové, betlémy vyřezávané, betlémy háčkované, prostě mnoho materiálů betlémů. Betlémy jsou zpracované do těch nejmenších detailů. Postavy jako by sami vyprávěly biblický příběh. Není to jen o betlémech. Výstava oslavuje Orlické hory ve všech jejich podobách. Já takhle fotografuji, kudy chodím, teda naši přírodu Orlických hor. A často to vystavuju ve starých oknech, které jsou někde vyřazeny, vyhozeny, protože jsem dělal truhláře, tak z těch starých oken ty jsem nelikvidoval, ale opravil a naaranžoval jsem do nich fotky. Do sváteční atmosféry se oblékl i Rychnovský zámek. Po setmění skvěle vynikne betlém s postavami v životní velikosti, který je instalovaný přímo před zámkem. Tak se nechte pozvat. Výstava bude otevřená až do 26. prosince.